Nazdárek, vážení a milí, tady je Hilda Čok. Chci vás pozvat do nádherného areálu zámku Lanškrou, kde se 22. července uskuteční akce s názvem Den naděje. Jedná se o celostátní setkání nemocných a handicapovaných dětí, jejich rodin, no ale taky veřejnosti. Pro dětské je připravený celodenní program, tady začíná prej v 9 ráno a od 4 hodin odpoledne vypukne pravej rokovej candrbál, na kterým od 21. hodiny zazáříme, doufám, taky my, tedy Vilemčok a Bypass. Tak koukejte, dorazí, bude to fakt dobrý, jo, bude to dobrý. No a my přiletíme, já tady někoho mám, děti, koukejte se na to, s kým přiletíme. I don't want to set the world.